Můžeme jít krádi talismán. Tam bude krokodýl, vole, já ti to vysvětlím. Se chce čurat, kluci. Tak to dostaneme. Připravit, pozor, teď! Teď jsem dal, když jsem to vyndal. A lidi rozhodčí už dávno ukázal, že je vidí. Jo, taky viděl, to je problém, vole. 18. Tak vychodím, vole. Jsi, protože jsi tlustej. To je chyba. Jak se to tady vypíná?